Vítejte v Rousinově. Rousinov je malebné moravské město nedaleko Brna. I přesto, že není velké, má bohatou historii. Velmi významný pro Rousinov je rok 2022, kdy si připomínáme 800 let od první písemné zmínky. Tak jako všechny města a obce, i Rousinov prošel v posledních desetiletích významnými proměnami i vývojem. Ostatně, jak to u nás vypadá, na to se pojďte podívat. Rousinov, jehož území bylo podle dochovaných archeologických nálezů osídleno už v mladší době kamenné, vznikl ve 13. století kolem obchodní cesty spojující Brno s Olomoucí. Z řemesel sloužících formanům se postupně během toku dějin rozvinula ta, která dala vzniknout strojírenské a především proslulé nábytkářské průmyslové výrobě. Město jako takové zahrnuje v dnešní době i 6 místních částí, které byly v minulosti samostatnými obcemi. Jsou to Královopolské Vážany, Kroužek, Rousínovec, Slavíkovice, Čechyně a Vítovice. Výchozí bod našeho putování malebným Rousínovem je v budově dnešního městského úřadu. Ta byla původně postavena jako obecná škola. V dobách dávno minulých v ní ale byly například i řemeslné obchůdky či hasičská zbrojnice. Uprostřed náměstí pak najdeme budovu tzv. Staré radnice. V původně renesanční stavbě sídlilo od 16. století až do poloviny století minulého vedení města. Dnes je tady obřadní síň a výstavní prostory a v přízemí nabízí kroužky pro děti pobočka vyškovského střediska volného času Maják. Z historických staveb rozhodně nesmíme opomenout ani kostel svaté Máří Magdalény. Tuto barokní stavbu navrhl italský architekt Domenico Martinelli, který byl počátkem 18. století ve službách rodu Kouniců na nedalekém Slavkovském zámku. Ke kostelu samozřejmě patří i fara, která v minulosti tvořila komplex s řadou měšťanských domů. Pokud jde o historii města, bez povšimnutí nesmí zůstat skutečnost, že od 15. století žila v Rousínově početná židovská komunita. Židé byli zdatnými obchodníky a podnikateli. Postavili zde synagogu, která v současnosti slouží jako modlitebna církve československé husitské. A nechybí ani židovský hřbitov. Najdeme na něm více než 1300 náhrobků, na kterých jsou popsány příběhy pohřbených. Hřbitov je tak jakousi unikátní kamennou kronikou. Pravdou ovšem je, že její čitelnost se působením přírodních vlivů stále zhoršuje. Rozhodně ale toto místo stojí za pozornost. Pokud jde o historii, Rousínov je také neodmyslitelně spjatý s panovníkem Josefem II. Psal se rok 1769, když po silnici od Brna k Olomouci jel císařský kočár. Zastavil u Slavíkovic, dnešní části Rousínova, a vystoupil z něj právě sám císař Josef II. Od rolníka orajícího na poli si půjčil pluh a vyoral brázdu. Událost, která byla v té době vskutku nevídaná, dnes připomíná pamětní litinová deska. A když už jsme u těch známých osobností, nesmíme opomenout ani místní základní uměleckou školu. Ta totiž nese název asi nejslavnějšího rousínovského rodáka Františka Sušila. Ten se sbíral v polovině 20. století lidové písně z celé Moravy a z jeho sbírek tak čerpají folklorní soubory dodnes. Budova školy z počátku 20. století sousedí právě se Sušilovým rodným domem a bysta před školou jej kolemjdoucím dennodenně připomíná. Pokud jde o vzdělávání, tak v Rousínově samozřejmě nechybí ani základní či mateřská škola. Základní škola v budově v Habrovanské ulici byla otevřena v roce 1963. Dnes se v rousínovské škole učí téměř 600 žáků, a to včetně desítek dojíždějících dětí z okolních obcí. Druhým pracovištěm školy je pak budova v ulici Tyršově, kterou navštěvují děti z prvního stupně. Pro ně byla v roce 2020 otevřena také nová moderní školní jídelna. Rousínovská mateřinka s 10 třídami pro zhruba 260 dětí je jednou z největších školek v regionu. To jí však ani v nejmenším neubírá na kvalitě. Naopak, školka pro děti připravuje nespočet nejrůznějších aktivit a spokojenost dětí i rodičů je toho důkazem. Ze školního prostředí se ale přesuňme do toho kulturního. Nepřehlédnutelnou budovou na náměstí je kulturní dům Záložna. Jak už název napovídá, jméno nese podle způsobu původního využití, kdy tento objekt byl finančním ústavem, který poskytoval potřebný kapitál pro rozvoj místního průmyslu. Banka sice nezůstala, ale název Záložna se doslova a do písmene vžil. V Záložně nechybí divadelní sál a své místo zde má například i městská knihovna. A když už se pohybujeme v kulturních vodách, opomenout v žádném případě nesmíme ani Rousínovský divadelní a folklorní festival. Festival pro celou rodinu se koná vždy na sklonku měsíce června. Navazuje na dlouhou hudební a divadelní tradici. Připomíná osobnost Františka Sušila, sběratele moravských lidových písní, a sdružuje všechny, kteří mají rádi folklor i divadlo.
Teď už se ale přesuňme ke sportu. Sportovní vyžití totiž v Rousínově rozhodně neskomírá. Fotbal je nejpopulárnější kolektivní hrou na planetě Zemi a úspěšně se hraje také tady. Místní fotbalový stadion patří tělovýchovné jednotě Tatran a kromě kopané slouží i k mnoha dalším sportovním aktivitám pro širokou veřejnost. Skutečnost, že vedení města sport dlouhodobě podporuje, dokládá i atletický stadion. Ten byl otevřený v roce 2019 a využívají jej sportovci i žáci místních škol pro hodiny tělocviku. V chladnějších měsících roku je pak všem k dispozici sportovní hala u základní školy. Ostatně sportování nezůstává stranou, ani když venku panuje paní zima. Po mnoha letech, kdy nebylo možné v Rousínově bruslit či hrát hokej, totiž vedení města investovalo do technologie, která umožňuje postavit a provozovat mobilní kluziště. Od roku 2021 se tak v zimních měsících mohou všichni prohánět na bruslích po umělé ledové ploše. Zkrátka dobře, Rousínov je město, které má po všech stránkách co ukázat a nabídnout. Tak se zastavte.